se dneska bude hrát? Dneska se bude hrát Room 4, normálně já se cítím být posílen. Nebo pošílen, takže to dneska zmákneme. Tak, jdeme se pustit do té hry. Co nějaký sneak peek na ten web? Sneak peek na ten web je přístupný přes odkaz na vykřičník Madmonk. Přímo tenhle ten odkaz. Je to tak. Hlačí je odjedeme zák. Ne, ono to fakt musí nějak jít, ale... Tak. No a my tady teďko budeme pokračovat. Minule jsme... Já si dám asi nápovědu, protože zase začínám úplně... Že nevím, kde jsme s minule přestali. Tak, tento nůž je tak tupý, že nemůže nic rozříznout, ale úzké ostří by se mohlo hodit na nějaké vypáčení něčeho. Aha, dobře. Kde by se mohli co vypáčit? Třeba tady? Ne, dobře. Taky ne, opravdu. Dobře. Co bychom tady mohli vypáčit? No jistě. Dáme tam bulku. Vidíte, měli jsme dvě věci a teď máme jednu. Kážu, ano. Tak, furt si neodpověděl na můj dotaz, který si mi chtěl odpovědět. Všech jsem odpověděl, všech jsem ti říkal, že mi domů vyřeší všechny tvé problémy a zaplatí tvé daně. Tak. Dobře, máme toto. Já vím, že jsme to někam potřebovali. Ale... Kam to bylo? Sandlands. Počkat, tady, že jo? A... Milady, těla jedu lasy, čau. Teda trošku připíná House of Da Vinci. Jo. Je to tak. No a počkat, a dělá to něco? Jakože... To je jako hezký, že jsme to tam dali, ale... To je všechno, dobře. Asi málo menu. Ano. Vážení přátelé. Pokud máte nějaké trapení, použijte Madmonk, dokud nebudete mít otravu Madmonkem, a potom nepoužijte Madmonk. V obou případech Madmonk vyřeší vaše problémy. Ne, dobře, listen, jo, berte to fakt jako za rezervou moje vtípky, ale ne, fakt jsem jako, já jsem teďko fresh, jako já jsem si fakt myslel, že to bude mít jako takovej ten klasický energetiákový účinek, že prostě jakože chvilku vás to nakopne a potom nic, ale fakt je to takový příjemný na přesně moje použití, že já se teďko soustředím, jsem to. Ten myslíš vážně? Co? Myslím všechno vážně. Všechno, co jsem řekl. Všechno. Úplně všechno. No ale teď já jako nevím, co teďko dělat. Já to vím, že jsi takový nabozený a v také super náladičce. Jo? Já jsem si to původně chtěl vzít už na YouTube, ale nechal jsem si to tady takhle na Twitch. A můžete sami jako porovnat moji náladu na YouTube a moji náladu zde. O minutu si nám zkazil predikci. To ne já. To můj Madmonk. Minutu si kdy dám na cash. Dobře. Je link, který nefunguje pořád ještě, ale dobře, nevadí. Oh. OK. Ne ty. To je ten epický moderátor. What? OK. Děkuji za follow, pane. Děkuji moc.
A teď vážně, k čemu to je? Okay. Tam se dá cvakat lístek na tramvaj. A jo, a jo. What? Mě by zajímalo, kolikrát na kaši směl Mad Monk. Já si připadám jako hlavní postava filmu Yes Man. Ale ten tam zmiňoval jiný produkt. Který je tady bohužel přímo konkurenční, takže ho zde nebudeme, nedej bože, zmiňovat, že ano. A co to jako má být tohle stota? What? Tak, kvůli této věti nepoužiju tvůj link na Medmong. Ale ne, co se zase, kde se, co se... Cítě, já ale nevím, co se tam dělo. Jsi booster? Nemyslím booster, ne, ne. No nic, dáme nápovědu. No. Base of the sculpture change shaped. Počkat, co? A jo, to je pravda vlastně. Tohle to se vysunulo, že? Aha, takže. Jak když to... já si to teďko můžu vzít a můžu tady... Dobře. A co když to... Cinnaminer plus? Ne. Tak, můžu to zkusit dát sem, protože čistě teoreticky je to tam wonk shape. Dobře, pojďme s tím zkusit trošku zaexperimentovat. Expelliarmus, proč ty jsi nechtěl? Já jsem chtěl, ale z nějakého důvodu se místní rybáři rozhodli, že nejenom, že mě nepozvou, ale že mi ani neřeknou proč. A že vlastně budou ignorovat všechny moje zprávy. Z nějakého důvodu. Tak. Tady na Twitchi je to blbý, že se nedají mazat zprávy. Ale tak, musíš si stát za tím, co jsi napsal. Dobře, no nic, já si to vezmu. A zkusíme ještě zjistit, kam by to mohlo pašovat. Co tady ještě se dalo použít? Tady, počkat. Ah. Tohle se nám odemklo vlastně minulé. Teď já jsem to úplně zapomněl. Tak, no dobrý. Dobrý, už se někam dostáváme. Dobrý, už se chytám, už jako... Třeba tvojí pozvánku to byl zlý strýc, který nechce, aby si studoval ve škole čar a techniky. Je to tak. Je to tak. Můj zlý strýc. Mudla. Aha, dobře. Tak asi zase odejdeme. Napij se. Ano, je to tak. Já jsem si původně dneska chtěl dát i ty greens, ale já jsem až teďko docucal ten medmonk. Čímž pádem, až bych o tom asi jako fakt neusnul. Počkat. Takže my tady chceme přístup tam. Teďko čistě teoreticky bychom měli přístup tam, takže když tam vlezu. Tak dobře, že si nechtěl přijít dál. Hej, pohodě. Pořádku. Boing. No.
7 Eternal. Eternal jsem nehrál, hrál jsem 2.16. Ale Eternal ne. Dostal jsem dárek. Děkuji, pane Omikron. Tohle se rozsvítilo. Gongli jsme do toho. Tak, počkej, já se podívám, co jsem dostal od pana Omikrona. Pomocí svého třetího oka jsem zahlédl. A přátelé, další zpráva pro vás. Tento týden na Ubisoft Connectu je zdarma hra Assassin's Creed Syndicate. Jestli chcete, můžete si to aktivovat a už vám to zůstane. Jen taková... A co to se... Ingrid Putin. Ty víš, co si provedl? Nevím, co jsem provedl. Já actually nevím, co jsem provedl. Tak. Pane Omikron, děkuji moc za tuto skvostnou hru. Tak. Každopádně. Začtu připnout toho zprávu. Ale jo, tak připněte zprávu. Ta zpráva bude obsahovat. Chceš vidět, proč nejsem na Mineru? Já taky. Děkuji. Assassiny nejsou úplně můj styl. Třeba teď nejsou, ale mít free hru, kterou si můžeš někdy v budoucnu třeba zahrát, až se ti bude chtít, tak je docela cool. Já to třeba tak dělám, když jsou nějaký free hry, tak to beru. I když třeba zrovna je to hra, kterou bych si asi nezahrál. Třeba se k ní někdy dostanu a třeba si ji zrovna zahraju. Minimálně odmítat něco, co je free. Jako třeba epická soutěž o mobilní telefon na mém Instagramu. Nebo epická hra Assassin's Creed Syndicate na Ubisoft Connect. Nebo hra Discover the Mars, nebo jak se to jmenuje. Která je právě teďko na Epiku. Neuvěřitelné. Tak. A teď ale přijde ten oříšek. Oříškový nugát. Bum. Vyřešeno. Vidíte? Madbook. Bookies of Disconnect. Ano. Ale doslova je to free hra, jakože, chápeš? Jakože furt, jakože... Můžeš nenávidět jakoukoliv korporaci. Ale když ti jako nabízí free hru, tak si ji vezmeš, protože ta korporace za to musela zaplatit a nabízí ti to zadarmo. Může být? Chceš vidět, proč nejsem na Mineru? Já taky díky. Idelární, modulární. Tím mobilem brzda, svůj Nokia nevyměním ani za nic. V pořádku. Dobrovolnosti se meze nekladu. No se už půjdu, furt nejsem fit a třeští mi hlava. Pohodně mám ty z dobrou noc. Deliver a Smart, jo. Zvláštní hra, především jsem ji hrál. Zvláštní. Dobře. O, počkat, to je oko. Oko chobotnice. A je to tady. Je to tady. Tak. Očko. Ale já nevím, jestli je dobrý nápad blokovat to slovo miner, protože lidi se jako normálně, jako přirozeně přijdou zeptat na miner. Na tom nevidím nic špatného. A hnedka dostat blok, tak nevím, jestli je to úplně dobré přivítání tady u nás. Tak to prosím vás neblokujte, jenom je prostě odkážeme na to přijmutou zprávu nebo jim odpovím. Mě to nedělá problém to jako říct třeba 50krát, ale na tom YouTube se na to fakt na začátku ptal úplně každý, takže tak. Já se té tvojí soutěže zúčastnit nemůžu, protože tam máš otázku, jaký je náš nejlepší vánoční zážitek zachycený na fotku a já nemám žádné vyfocené zážitky a to vážně není ani z Vánoc. Ale to nemusíš mít, to je jedno, to jako nemusí být fotka, kterou máš. On nikdo fotku žádnou kontrolovat nebude. Tam můžeš napsat prostě jenom, jaký si myslíš, že by byl ideální zážitek. Třeba kdyby tě Santa Claus povozil na kolenou. Nebo Chevroletem. Jo? Je tam, jako nemusí, prostě jenom to tam napiš. To je celý. Jako nemusí to jako dávat ani smysl. Prostě jenom vyjádří nějaký svůj nápad. Co se tady děje?
Já to vím, taky jsem včera odpovídala pořád dokola. Kápu, rozumím. Co to je? A? Cimbrádelník. Model Spire. A to je zase co? Je dobře, dobře. Pojď vypísat gamerovi, proč je nedal na cashu do mineru. Ne, já si myslím, že to by ho akorát spíš naštvalo. A opravdu jich potom jako... už nikdy na světě nebyl podezvaný na miner. Kam patří tohle? Na věž. Nebo ne? Asi ne. Ha. Tady nic, tady taky nic, tady taky nic. Tamhle je ten vymrtlík. Ono je potom něco taky u té fontány a já už si nepamatuju přesně, co tam všechno bylo. A tady musíme ještě něco sehnat. Já to zkusím ještě vyndat, vzít si to. Odblokujte prosím vás to slovo miner, jo? Bylo-li by to možné? Kdyby to bylo... Chápete. Přijdu to na správně nepomůže. Tak já to odpovím, jako mě to nedělá problém zopakovat něco. Já furt odpovídám lidem, proč se jmenuji Nakashi a jestli jsem Nakashi, jakože Nakashi a že je to hrozně vtipné a tak dále. Nikomu nepište, akorát to naštve. Jo, hele, když budete bombardovat gamera zprávama, aby nás vzal Spinky na miner, tak akorát ho to od toho odradí. Takže prosím vás, nic takového. Forsprut nosí čepici? Nevím, líbí se mi to, mám jí rád. Vždycky, když jsem neměl čepici, tak jsem furt koukal na svý vlasy, jestli jsou dobře naonděný. A furt nebyly. Mám čepici? Řeším to. Nazdar Naky, už si hrál nový Generation Zero, přidali peta? Jo, hrál. Hrál. Čau, Talo, nevítej. Proč si Nakashi, prostě jmenuješ Nakashi? Dovol mi, abych ti to vysvětlil. Víš, dávno, ještě v dobách, kdy lidstvo neznalo madmonk.gg. Vykřičník madmonk do chatu. Klikni na odkazku, při madmonk. A tak se povídala legenda. Legenda o malém chlapci. A ten chlapec jsem byl já. A tu legendu vyprávěl Shaolinský mistr. Ano, do dneška se nezachovala celá, ale to, co bylo důležité, bylo, že se narodil chlapec a byl to asi osud. Víte, že další DLC na Generation Zero budou nová vozidla? To by bylo cool, ale nevím, jestli to úplně potřeba. Já bych třeba ocenil nový ostrov, nový questy, nový věci. To by bylo hodně cool. Proč si to nemůžu vzít, prosím vás? Tady už to nejde. Dobře. To je asi stejný, jakože já nenosím rozpuštěný vlasy, taky mi to vadí, furt si je pak strkám za uši, takže to mám stažený v drdolu a je mi fajn. No? Ne, tak jakože... Nové bose, Reaper už mi nestačí. No? Vidíš. Něco s tímhle ctím. Já si tam nechal nápověd zase. Model Spire, blablabla. Je takhle. Máš něco v němu a myslím, že to někam patří. Takovej pocit. Existuje. Já bych řekl, že možná to bude patřit sem. Se otevřelo jako vaše mysl po pozření Madmonku. Vy mě budete nenávidět, ale Madmon taky. Je mi to úplně jasné. A nebo? Čete, víte, že je klinicky prokázáno, že lidé, kteří spolu jedí Madmonk. Na chvíli jsem tam viděla tu věžičku a s napíchnutou
hlavou kuřete. Co? Ne. Co to zase je tady? Tak, tady jsme se dozvěděli, že tady máme dvě modrý a dvě bílý. Ano. Počkat. Ano. Tady je něco a tady je Charles Darwin. Tady je vajíčko. Ale jak se k němu máme dostat? Okay. Ale Cleo, čau, jak se máš? Mad Monk, 69, ano. Ne. Mistře obrazovky hore je emotikon. Jo tak, chápu, rozumím. Art Studio. No nic, otevřeme knížku, ta se nám samozřejmě tady čoudí. Mick Scorpions, ty bláho, kamaráde. Room 4, ano, jmenuje se to. Každopádně úplně si mi připomněl Scorpions Wind Cheater. A jestli nevíš, co to je, tak nejspíš nejsi tak starý jako já. Pamatuje tady někdo z vás Scorpions Wind Cheater? To byla legendární věc. Nechci, děkuji. Hraješ vůbec hry mimo PC, PlayStation, Nintendo, případně Xbox? Já mám PlayStation 4, ale nemám vůbec čas to hrát, tam já jakože prostě není čas, no. Prostě není moc čas. Můžu to dát sem? Nemůžu. Pamatuju, jo? Let's go. To byl nejlepší věc. Tady jsou tyhle ty podstavce na ty vajíčka. Jenomže my ty vajíčka ještě nemáme, ani jedno. Tady to nevím, jak z toho vyndat. Tak já zkusím asi něco s tím oknem. Hral si Forzu 5? Nehrál, aspoň myslím. Proč jsi se zbudil, usnal jsem na klávesnici a jak se daří tobě? A zjistil si, že si napsala román. To by bylo fajn. Hele, daří se mi fajnově. Akorát, že jako moc ne, ale... Jak to, že to tady? To bylo něco tohleto. Ne? Nebo ne? Tady chybí. Aha. Chtěl jsem tam cheat na Cygnus, nebyl tam. Tam bylo všechno. Všechno tam bylo. I nůž je tedy dobrá. Tady máme potom ještě něco na práci. Tady máme něco na práci. Dobře. To bylo ještě v dávných dobách. Já nevím, já bych se teď asi vrátil tam, ale pojďme si dát nápovědu. Wardrobe in the art studio, počkat, co? Tady je nějaká wardrobe. Kde? Jo, tohle to nejsou dveře. Aha. Vajíčko. Do kávy. A mně se zdála jakási stuchlá. Dobře, co kdybychom zkusili tady dát vajíčko? Dej tam vajíčko. Nemyslím si, že to sem patří. Musí tady být někde nápověda. OK. Takže kdybychom to zkusili dát tudle. Nemyslím si, že to sem patří. Blé. Dobře. Na to plánu s tím vajíčkem je ta skříně z té místnosti chobotnicí. Vím, ale nevím, jak se tam potom k tomu dostat, no. A nebo to je nakreslení, že tam máme dát tohleto. Čekat, co má na sobě tohleto vajíčko? Je to to s těma mouchama? Dobře, tak pojďme to tam zkusit dát. Nedívejte se na komenty u Gamesíkova videa, všude je tam, proč tam není na Kinaminru. Dobře, no. No. Dobře. Vájo.
vejce za vejce. Ale jak teď... Víte, co je hrozně hrozný pocit, když vás něco svědí a nemůžete se poškrábat, pak byste si strhli strupy, takhle by vám krev a takhle teď trpím. Já jsem třeba vždycky serval všechny strupy, co jsem měl. Do krve, vždycky. Já jsem si udělal malý zranění a vždycky jsem postupně, tím, že jsem si seškrabal všechny strupy, udělal velký zranění. Vždycky. Ty si ten minor lagoval totiž. Já si myslím, že o to úplně nešlo. Nevím. Ale... Pojďme teda zkusit... Ono to jde zrušit. Tohle to je chrobáčí a to dáme teda na tu lavičku. Tak to pojďme zkusit. A to bylo kde? To bylo tady. Tak. Máme škrobáčí vajíčku. Že jste odpovědi všimnul? Jsem na minoru, nejsem, proč? To bych taky rád věděl. Tak o tom nebudeme mluvit. Dobře, dobře. Tak, dáme to sem. Šuplík. Intrikitlikrikitlikrikit. Hroháč, dobře. Můžu si to vzít zpátky. Ale já to chci zpátky. Nemyslím si, že to tam patří. Dobře. Teď musíme přijít na to, kam patří roháč. Okay. Musíme zadnějte se. Jasné. Pořádku. Tak, teďko. Můžeme zkusit toto. Ty se něčet neposlouchá. Pohodě. Zajímavý komenty u Gamerikova videa. Já doufám, že mi tam neděláte ostudu. Nebo jakože, věřím, že vy asi ne, ale... Ale lidi. Ale tak jako na druhou stranu já to chápu. Já sám... Mě by samotnou zajímalo... Co je ten pravý důvod, proč tam nejsem. Proč jako zrovna já a... Tady se proč tam nejsi. Ale jak, je to jako oprávněný důvod, že jo? Protože... Dobře, chápal bych, kdyby třeba jako se něco dělo, nebo bylo nějaký drama a gamer mě tam nechtěl, nebo jako měl jsem s nějakýma lidma nějaký fakt jako velký špatný vztahy. Ale já jako reálně nevím o tom, že bych s někým měl špatný vztahy. Že... Těžko říct. Taky ne. Nevím, hele, třeba prostě... Oh, let's go. Třeba prostě jenom jsem určený do nějaký další vlny nových lidí na miner. A třeba teďko, tím jako všichni štvou, tak už se tam nikdy v životě nepodívám. Třeba. Možná. Kam to zase patří, tohleto? Na jednom nejmenovaném Underminu má jedna nejmenová Pinky. Nedostatek pracovních sil na kopání obří jámy. To je pravda. Nebo na tebe zapomněl? Já si myslím, že by bylo hodně zvláštní. Když by jako doslova jenom na mě zapomněl. Přejmenší by to bylo docela dost podivné. Tak. Čekám, že přiběhne veverčák z doby ledové. Jo, no. Moje oříšky nyní. Kde jsou tyhle ty čumprdlíky? Říkám, jsou tady na tom někde čumprdlíky? Nejsou. Kam to patří? To nemá cenu řešit, nic nevyřešíme. Přesně tak, hele. Když... Takhle. Teď to asi stojí a padá na tom, jestli jako mě tam lidi budou chtít nebo ne, a to samý u Pinky.
Já bych byl rád, aby jsme se tam s Pinky oba dostali. Protože si myslím, že Pinky už jako do Miner patří. Určitě tam nahrála vodost víc než troufal bych si říct jako většina lidí, co tam jsou. A byla by to škoda, no. Tři čumprlíky. Není tady někde vstup na tři čumprlíky? Není. Tady taky ne. Dobře. Kouká na to budou, co má před sebou, s tím vypadá pěkně, mohl být. Jeve, co? Na kaši. Já ne, asi co? Přiš, že Pinky nehrá na Minor víc než gamer. To ti nepřijde, to je pravda. Ale dobře, je, jako... Tady se nemůžeme jakože... Tomuhle s tomu divit, protože gamer se zároveň staral o chod toho serveru a... Jakože, nemůžeme srovnávat streamery a youtubery. Tam je ten objem toho času hodně rozličný. Zkusíme to sem. Někdo tam byl víc než Ilie Austin. Já nevím, nevím, tohle nemůžu úplně porovnat. A vím, že tam Citron byl hodně. Počkat. Ne. Tady. A je to. Pinky nahrála víc než můj. Pinky nahrála víc než většina lidí tam. Pinky nahrála víc než já. Artist Marie. Může mi někdo specifikovat Undermine, na server nebo server nějaké jiné hry? Undermine je hodně už starý Minecraftový server, kde jsem třeba já začínal. Byl to můj první server Minecraftový. Bylo to něco jako Miner. V dávných dobách. Voda teče rourami. Tady měl jsem dost dlouhou pauzu kolem těch Vánoc. Nevím, nevím. Je to asi nespočítatelné. V tuhle chvíli stejně. Ale tak či tak hodně, že? Počkat, já ale musím tam udělat tohle. No, to je ono. Že jo? Že jo? Dobře, třeba tohle. Ne, taky ne, dobře. Tak, je mi jasný, že si to musel několika říkat stokrát, což je kdeže Miner. Vysvětlím, nevím. Nebyl jsem pozvaný, kluci se mnou nebaví ohledně toho proč. A sám to moc nechápu a nerozumím tomu. A to je situace. Takže tak, bohužel víc informací k tomu sdělit, jako asi nejsem schopný, protože víc jich nemám. Takže tak. Jsem čekal, že to bude nějaký náročný. OK. Tak. Tady máme... sedmicí po hvězdu. OK. Kolečko. A tohle je obráceně, takže to dáme sem.
Dělej. Boom, dobrý. Měl jsi info k nové subnotice. Nevím, jaký nový info. Vím, že se chystá někdy v roce 2025, možná. Ale víc nevím, tak jestli máš nějaký jako novější info, tak určitě jsem s ním a budu rád. A mimochodem víte u nás, úplně jsem jako zapomněl tě tady přivítat, víte u nás, že jsi došel a že jsi tu s námi a pohledně se usadil, užívej tady s námi to, stream. Tak a bum. To teda bylo jednodušší, než jsem myslel. Ale za to určitě může extrémně dobrý produkt Medmonk.nakaši má svůj link a je v chatu určitě po napsání vykřičník Medmonk. Nenávadné. Tak, co to tady je za mrtlík? Ježišmarja. Takže počkej, potřebujeme pentagram a potřebujeme... Patriku, taky vítej u nás, čau. Co si to potřebujeme? 5 bambus na kaktus. To je ono, ne? Jo. Medmonk. Nedá a nedá si pokoj Cimrmana na něj. Ano, Cimrmana vždy vítám s otevřenou obručí. Akorát, že první polovina roku 2025 možná květen a že má být na jiné planetě, mapa má být největší a samozřejmě story bude ohledně prekurzorů, ale nevím, jestli je to real info, nechci to zase podávat fake info, chápeš? Chápu. Ale já jsem sám zvědavý, no, jak to bude, protože my jsme sice ve dvojice sledovali příběh tý ženský, tý Sam nebo Alex. Ale vlastně i na konci jedničky jsme potom příběh toho hlavního protagonisty opustili, takže otázka je, jestli ve trojce budeme pokračovat v příběhu té ženské, nebo bude nějaká nová postava, která ale bude prozkoumávat dál příběh těch prekurzorů, jestli to bude v tom jejich světě, nebo jestli to bude zase nějak pod vodou, protože Subnautica jasným způsobem jako je založená na podvodním gameplay a ten svět prekurzorů bublinky, teda vlny, je takový dost nevodnatý, aspoň podle toho, co jsme viděli na konci Subnautiky Below Zero. Tak jsem na to docela zvědavý, no. Cože tady máme složit? Mě spíš jako zajímá, kde se to dá rotovat. Jo, tady, dobrý. No. To nebude ale takhle jednoduchý, že ne? Nebude, protože my to musíme otočit. Je to takový trošičku podivuhodný. Dobře, pojďme to zkusit ještě. Malička to. Pokrůcat. Ne? JK, čau, vítej. Jo. V životě mém. Počkej, tohle má být tady. Tak to musí je podle mě ještě otočit takhle. Ano. A tohle musí být obráceně, takže já to musím tady zrotovat. Zmutovat. No. A teďko to tady zrotujeme, zmutujeme. Ale jenom tenhle ten. Je to tam. Panu, já vám musím přijít, mám hezký pětek večera, na každý době děkuji za tento úžasný stream, vždyť se rád zastavím. Maxulax D.
Děkuju, děkuju, to jsem rád, to jsem rád. Děkuju, děkuju, jsem rád, že se líbil. Takže tak. Jinak dávno si nespomenul Mad Monk, to je pravda. Už dlouho jste podle mě neslyšeli o tom, že krabička Mad Monku vypadá přesně jako tento epický legendární artefakt v této hře. Je to náhoda? Nemyslím si. Nemyslím si. Určitě byste měli použít můj odkaz dole v popisku a prozkoumat, proč je to... Sorry. Chcete, kdybych vás kdybych vás štval s tím, jak moc promluv Mad Monk, tak běžte na ten odkaz a kupte si ho. No. Kdyby náhodou. Jak by řekl český mráček. Cože? Cože? Takže čete, tohle je třeba hrozný extrém. Ne. Já mám čekuláda rád. Někdy. Tak, další kapitola kompletní, zbývají nám tři. Garden Complete jsem dostal achievement. Teď máme splněnou zahrádku. To je takové přívětivé. Tak, pojďme otevřít tohleto. A dostaneme za to... cikádu. Počkat, aha. Něco jsem udělal, ale já si myslím, že vím, kam půjde. Tadyhle tu jde. Chtěl bych se hrát hru, byli jsme zde spolu. Já si vím, kterou myslíš. To je taková ta, kde hraješ ve dvou a je to logický? Nebo si to pletu s něčím? Oh. Justin Moxie, děkuji za flow. Děkuji moc. Já závidím, že se vám chce spát, já bych měla, ale co mi potom to všetkom nedá. To už na tebe působí ten epický produkt jménem Mad Monk. Je to tak. Já se rozloučím, rozdávám s dětmi do školy, do práce, tak se to mějte hezky, nezlobte a dobrou noc. Pinky, pokud si právě teď kodáš jeden Mad Monk, tak nemusíš vstávat s dětmi do práce, neboť nebudeš spát vůbec. Ňom. Co? To je hustý. Máš pravdu, hrál jsem s kamarádem na video, je to celkem zábavná, akorát já na to moc IQ nemám, kdyby si chtěl, tak se můžeš podívat na video, kde hraje můj kanál. Ok, počkat, a... Hele, to bych si někdy zahrál možná. A teď se podívám takhle, skrz to, a udělám. Neuvěrohodné. Tak, teď by to asi chtělo, aby to pustil. Ne. Tak, tady znovu. Tak. Dobře. Já to zde tady otočím. Podívám se na draka, který si kousne. Nyní tento drak může pustit toto, nyní právě. What? A tento drak se právě teďko nyní může... Jste Moxie, děkuji, nemáš za follow, právě chilluju po streamování a konečně jsem chytil první stream od úžasného šlepičáka na kaši. Děkuji, vítej u nás. Zníš jako fajnový člověk a takových u nás není nikdy dost. A je jich u nás spoustu, tak vítej u nás a snad si ti u nás bude líbit. Děkuji, pane. Jak se daří? Vám všem mimochodem. Tak, a co já tady s tím?
Mě to sice drží drak. Ale... Co já si teď potřebuji dělat? Tohle se tam stejně nedám. Wrong shape. Tady si nehnu. Může to vytáhnout ještě vejš? Zkusím to. To mě nenapadlo, vidíš. Ne, nejde. Jak já přemýšlím, k čemu by to vlastně bylo dobrý tohleto. Protože... Tady se nám, nevím jestli urvaly tyhle ty dva řetězy. Za tohle to nejde za... Ne, bude, bude. Běžte na kaši, ok. Tak není to vypadalo, jak zakousl toho druhého draka do šuplety, a tak to zkazí. Čau, ne. Na co, že se ptá tlustej kikas? Bude na kaši dnes spát pod medmonku a bude ho ještě dneska propagovat? Myslíte tento epický produkt jménem medmonk? .gg lomeno, jakže je ten link? Mázna. Možná. Já si myslím, že dneska jako mi nebude úplně do spánku. Ale třeba jo. medmonk.pxf.io lomeno na kaši, což je link, který si určitě 100% zapamatujete. Ale už pracuji na tom, aby tento link byl jednodušší. Takže uvidíme. Každopádně. Počkat. Já to vyřeším. Takže. Bambus na bambus. Tak. Kousen zlabanec. Budeš mít GG? Ne, budu mít něco lepšího. No. A teď? S tímhle nejde hnout? S tímhle nejde hnout? Teď to drží oba. Čeho já tady vlastně můžu docílit? Jakože tohle nejde pootočit, ne? Jednodušší přes dark web, co? Kolik minunků jsi slehnul? Jenom jeden, stačí. Zkusit otočit vrch, ten nejde. To by tady musel mít tohle z toho otáčítko. Ani šufle. Jaký šufle? Ne, počkej! počkej. Tady nějaký šufle. Není šufle. Nebo jo? Jaký šufle? Zkus hlavního povolit lamu. To jsme už měli, no. Ale vlastně jako reálně nic nedělá. Tady to tam taky nepůjde, má to špatný tvar. Tak vlevo bude moc vytáhnout jako šuplík, když se zbavíš těch řetězů. A s tím nešlo hejbat. Jak se zbavím řetězů? No počkej. Takhle se zbavím řetězů. Děkuju. Já myslím, že to právě nejde, protože tam jsou řetězy, že jo? Proto jsem furt jako přemýšlel, že to je jako blbost. Chápu.
Pagoda Roof. Furt nevím, co s tím lesím, ale dobře. Takže, tadyhle dáme tuto. To dáme takhle. Teď to změnilo tvar, takže si to vezmu. Zase si myslel Madmonk, prej sakra. To je zvláštní. Vždycky, když jdeš zkontrolovat stráže, tak se minete. Tak, teď to půjde sem. Že jo? Ano. Hezký večer přeji všem. Jak pak to jde? Dobrý. Čau. Vítej. Jak se máš? Já tak ne. Podezřelé. Je to tak. Teď se to protnulo jako Marvel Universe. Dobře. Je. Yeah. No. Ne. Ty se zakousni. A teď. Můžu tady hodit video se stavbou, co bych chtěl, aby mi ho ohodnotil. Nejdou tady házet linky. Ale jestli chceš ohodnotit, tak můžeš třeba to i hodit na Reddit. Když budem koukat na Reddit, tak já na to mrknu. Tady jsme nekoukali, že jo? What? OK, tak podle mě musíme ještě... OK. No já nevím, podle mě, když to teď pustím, z nějakého důvodu, tak by to mohlo lícovat, ale stejně tam mezera. Takže na Discord do nějakého kanálu. Ne, na Reddit. Reddit s Erlomenu na kaši. Jestli chceš, tak já tam kouknu teďko, jako v pohodě. Teď to tady nic asi úplně nebrzdí. Oni to drží. Dobře. Tak kdybychom to snížili. Aha. Tak to. No. Kde je most? Kde je most? Originální reklama na Madmonk není škoda dobrou. Dobrou noc, dobrou. No a teď co se cítím? Tohle nám hezky lícuje, ale nepropojí se to. Já nevím, co s tím pan Děláčkem, tady je pan Děláčkem. Artistův manekin, tak určitě to půjde do toho. Do toho artistického, autistického toho. Já to shodím to tam. Jako nemusíš hnedka, klidně to tam hod někdy, až budeš mít čas a my na to potom mrkneme. Nemůžu sem dát panáčka? Ne. A pan Děláčka. Ten dáme tady. A. Dělej něco. Halo? Haro? Já bych toho panáčka použil jako krmivo. Počkat, ale teďko to? Tady to dřív šlo? Ale teď to tam nejde.
Denčo, mě se krásně. Nelíčuje, není to pixel perfect zalícovaný? Jakože fakt? Mám to jít zkusit jako srovnat, jo? Inu je hřku dobrá tedy. Máš se kde v nemocnici, jak to? Těžko, že ti nepozvali na miner. Je to škoda. Ale... Teď to tam musí sedět. Čekaj, to sedí. Jak se daří? No až na ten miner. Chtěl jsem říct, že dobře, ale ani to ne. Kousek níže. Ale teď to tam, jako, ono to tam samo zapadne takhle. To jako není, to jako nejde trošku níž nebo to. Tam jako buď tohle. Nebo tohle, a to je blbost. A nebo tohle, a tady si to tak jako krásně sedne, vidíte to? To mi říkejte, že to nelícuje. A co jsou tam ty ozbené kolesa? Do lesa? Chytrý chlapec. Tak to jo. To mi vůbec nedošlo. Zkus nějak domalovat na to plátno s tím obrazem z pohledu z toho okna. Dobře, zkusíme. Tak jenom podívám sem. A střížka. Takže... Ano. Ano. Yes. Tak. Krásný. Nemáš za děku. Poslední měsíce se nemám dobře, a ti ti líp. Hele, tobě taky. Teď je, já bych řekl, že v současné době je taková zvláštní doba. A... Že teď jako události posledních dob dopadají na spoustu lidí. A furt se všechno kupí. Stresuje hodně. Inflace je velká. A další věci. Tak jako člověka, na člověka dopadá a dopadá a potom... Potom je to takové... to? Co to je? Wait. Co prosím? Dva roky, hodně třeba fety a tak dále. Svítí se to? Nebo ne? Ah, ok. Ale teď jakože... Dobře, co když... Tohle se svítí, protože je to tady. Tohle se rozsvítilo, protože je důvody. Ale zároveň to zhasne, když to otočíme. Co myslím? I do not understand. Thank you, I do not understand. What? Podle mě máme propojit tenhle ten drát. A tenhle ten drát vede sem. To znamená, že já musím tohle z toho. Proč tohle to nevede tam? Tohle to vede sem. Takže předáme tohle z toho. Tady to přepošleme sem, což znamená, že tohle musí být tady. A to převede tímhle drátem sem. A tímhle drátem už to chápu.
musíme dát sem. Kterýž to? Ble, ble, ble. Jo, nefunguje bez toho. Kterýž to? Musí vést sem, který to potom pošle sem a který to pošle tam nahoru a ten si to vezme tady. Kterýž to? To dovedl sem. Dobré, tak jo. Takže. Dělej čumberlik. Jo, teď už je to jednoduchý. Už jsem pochopil, co po mně chtějí tady s těma drátama. Tak, tenhle ten to pošle dolů, blím, blam, blum, tenhle ten vede sem, tenhle ten to pošle sem k němu, ten to chytí, ten to má, ten má dolů takhle, cimbrtlík, tak, dáme to sem a roztočilo se to. Klules? Ne, využil jsem epických vlastností tohoto skvělého produktu venmong.gg/nakashi, který neexistuje tenhle ten odkaz, ale existuje jiný, který můžete napsat. A tady jdeme nyní. Dej mi to. Děkuju. Tak. Já jsem měl s tímhle pokrem ještě plány. To asi byl hustý ten Mad Monk. Ano. Je to tak. Minus jedna. Tenhle nebo tenhle? Tenhle. Jo. Přesně tak, jak říkáte. Tak. To je ono. Panel tu kabel. Takže. Jo, aha, počkat, ale. Vím, že to bylo takhle nějak, ale nevím, jak přesně to bylo. Takže se musíme podívat do Bimbusu na Bambus. Tady. No. Tak. Jo, a máme to v obráceně. Takže takhle. To je přesně ono. Je to tak. A dáme to ven. Do toho slotu. A ten slot je tady. A to okno kouká tam. To musí nějak otočit, ne? Jsem geniální. Kde je to okno? Tady, tak. Výborně. A teď se tam koukne. Co trápíš, že se nemáš tak jak vždycky? Furt něco. Rok 2023 je jedna brutalita za druhou a než se zvládnu oklepat z jedný, tak přijdou dvě až čtyři další. A to je furt doslova po každý všechno. No. Ale počkat, ale ti to níž. Tohle to musí být takhle, ale tahle ta věž musí být níž. No. No, počkat. To je jako v čarodějkách. Čů. Magic. Přesně. Tady se nám zjevil klíč. Okej. A to je jako, to už je jako ono, jo? Dobře. Okay. Tak to podá si sem. Řekl bych. Otoď se. Začalo to v roce 2022 a už to je jenom horší a horší.
Jo, no. On jako už 22 byl takovej napováženou, ale rok 2023 je prostě... Jakože 22, to bylo takový, jakože byly nějaký věci, ale člověk to zvládal úplně v pohodě. A... Vyboračeho posloupnost, je to tady. Rok 2023 jsou jenom takovýhle věci a pak člověk už pomalu nemá energie řešit ty věci, protože furt jako něco. Takže zatím rok 2023 je prostě jedna tragédie za druhou. Ve všech ohledech všeho možného. A on to rozbil. Já bych jako rád, aby třeba nový rok 2024 byl třeba jako trošku klidnější, dalo by se říci. Jedna velká chodící katastrofa, no, ano. Roky po roku 2020 jsou živě velký dní do háje, 21 pak 22, 23 jsem si dělal na 24. No jako jestli to půjde v následném jako procesu, tak ve stejném směru, tak to se máme věru na co těšit. Raz se to otočí, jo, já zůstávám optimistou. Nebo jakože, co mi zbývá. Máš na odkaz, jsem tam nedával, nebudu si dělat nevolnou reklamu, když to nechám na tobě, moc krát ti děkuju. Dobře. Mrknu na to potom, jo? Vypadá to, že už si blížíme konci hry? Domeček pro panenky. Dohrajeme ten domeček a zjistím, že se nám tím odemkne jedna součástka. A odemknou se nám další 4 pokoje a další 4 domečky. Prosím. Erbík. Tak, co pak tady máme? Edward. Edík. Tvůj Edík. To je ten samý barák. Teď můžeme jít sem. Kde chybí ten krest? Tady je ženská, tady je chlap. Ale jako reálně nevím, kam patří ten erb, tak se podíváme dovnitř. To je něco mimochodem půlkvastnýho. Já tam nemůžu. Aha. Počkej. Pojď. Hej. Haló. Dobře. Portál. Tady jsou. Ano. Je to tak. Počkej, co? Žena minus? Když si vůbec přišel ke jménu na kaši? Já jsem hledal něco, co by bylo krátký, snadno zapamatovatelný, ideálně vtipný a tohle to po dlouhý době vymýšlení zapadlo do všech kategorií. Tak, počkat. Jo, já jsem neměl průchozí, aha. No. František přijde sem.
Takže dáme Františka sem. Já si nejprve myslel, že to je něco v japonštině. Jo, jo, je to takový. Takový japonský. Dobře, ale teďko potřebujeme... Co se vrátí? Aha. Dobře. No, jak to mám vyřešit? Blé, blé, blé. To stavu, co si ti nadal, je taky portál, ještě... Tam mám most, ale ten je podle mě nezajímavý, ale kdyby si chtěl, mohu ti to zabalky dát. Klidně o tom, dej. Maria, klidně jsou dva symboly. Vím o tom, vím o tom. A tím se to přepíná. No. A tenhle teda vede kam? To přepnu se. Je to vede sem. Je tak. A tady je Mařenka. No, tak to přepnu, takhle je tam. Naperko, čau, vítej, ahoj, jak se máš? Mě hodně pomáhá si dát pauzu od všeho, pravidelně chodit do sauny, otužovat se a pak se to v mojí hlavě ty myšlenky sklidní. Já ale mě jako tak pomáhají taky nějaký věci takhle, ale tam jde o to, že furt jako neustále další a další a další a další věci. Člověk, i když se jako od toho chvilku dá pauzu, nebo když by se snažil se odreagovat, tak jako reálně jako to ani nejde. Já se vždycky snažím být jako pozitivní. Ale... Co teď mám dělat? Jo, vlez do děury, že jo? Jo. Ha. Ale ono, když to potom jako je furt a furt a furt a furt a další a další a další, tak to je takový náročnější, no. Jedu, jenom tu sem nosím depresivní náladu, tak ahoj, stej stronka, gudle. Ne, nenosíš to v hodě, to je spíš takový jako real talk. Nikdo se na to nezeptal doteď. Tak, a tady to bude náročnější, ale už umíme ten systém, takže. Pošlem Joudu sem, protože proč ne? Je fakt, i když jsi byl Maro, tak jsi tady pro nás byl? To si cení. Ale já to mám třeba tak, že já jsem tady s váma rád. Takže... Já to zkusím přepnout a poslat ho sem, uvidíme, kde vyleze. Jo, já akorát, když prostě nemůžu točit nebo tak, tak netočím, ale jinak dělám, co můžu. Kde je teďko? Aha. Takže já ho teďko pošlu sem. A potřebuji ho dostat. Máničce, ale nevím, kde je Mánička. Tady jako reálně nikde není Mánička fyzicky vidět. Jo, takže my jsme tady. Já vím, že Mánička je tady. Když teďko ho přepnu a otočím tam. Takže jsem dodělal protokol na šlechtění, takže mám za sebou hodně vzorečků a čistíček, tak se sem jdu odpočinout. Ideální, ideální. Tak, přepneme to sem. Okay. Teď je kde ten František? Já potřebuji, aby se dostal někde, kde bude mít možnost přepnout na tohle?
Počkej, kde byla ta mánička? Tady. Ne, já ho potřebuji dostat z tohodle. A pak to přepnout a poslat ho za ní. To znamená, že já ho teď pošlu sem. A pokud jsem to dobře vypočítal, že 1 plus 1 rovná se 2, ale ne vždycky a ve všech dimenzích. Wait a minute. Kde teď je? No, teďko projdi tam. Takový tak, lepší než žebřík, to je pravda, no, je to tak. Tak by měl být čistě teoreticky, teďko tady. Proč je tady? To nedává si sel. Já potřebuji, aby přišel sem. Buď to vůbec nekoresponduje, ty znaky. No, vidím. Dobrý, to otočím, je tam Máňa a jdu k sobě. Dobrý. Tak systém jsem vůbec nepochopil, ale očividně jsme se trafili, tak dobrý. Tak. Ano. Tak jo. Jdem se podívat. Co se tadyhle, tudle to? Tady nám chybí Ebr. Takže tady máme půlku, ale kde je druhá půlka? Doufám, že jsem ji neměl sebrat někde cestou. Jakože... docela dost doufám. Co je? Tady je. Tak. Blé. Dáme to tam. Epická tajná přísada do Medmonku. Krystalický metamfetamin. Spíš jako něco z Breaking Bad. Přesně tak. No. No dotaz, když se na to koupneš. Ale já si myslím, že jsme to teďko asi snad i dohráli. Takže hnedka potom na to mrknu. Tady to dáme. Outro a dohráli jsme všechny díly Room. Sice jako absolutně netuším. Jako nic netuším, vůbec nic netuším. K čemu to bylo, co to vlastně bylo. Jak se tím vysvětlil příběh téhle hry. Ale to vlastně netuším už od začátku, takže... Harry Potter? Ano.
Thank you for playing the room for all teens for everyone here at Fireproof Games. Super. Skvělý. Hele. Bude room 5? Zatím není, ale... Jako jestli bude, tak já si to rád zahraju. Roomy byly fakt dobrý zážitek. Mega dobrý. Tak. I am under the water. Pedro Fili, čau. Vítej u nás. If you want your computer fixed, please enter your PIN number. Tak. Dobrá. Malý chrnit, čus. A hodně úspěchů. Děkuju. Vám taktéž. Já jsem mrknul na ten Reddit teda. A stihli jsme to tak jako krásně. Co je tohle? Děkuji za follow mimochodem. Na obejci šunku a 4 vejce. Ale no tak. A děkuji za ohodnocení. Pěkný portál. Nice. Při takovýhle ruce jsem měl na beastbloku. Nebo jsme měli na beastbloku. Zdravím ve spolek, Tonda si čau. Jsi dochvilný chlapec. Hezký, krásný, líbí se mi to. 23, plačák, it's Mad Monk time. Ne, dobře, tak ne. Každopádně. Já doufám, že jsem vás dneska úplně jakože moc nevypudil. Svým Mad Monk tady šířením, ale přišlo mi to jako zajímavý a vtipnej mým. Takže tak. Dohráli jsme room. Jako vlastně v průběhu dvou streamů, to je docela dobrý. Takže máme vlastně volný slot teďko na středu. Můžeme rozehrát nějakou novou hru, což je velice fajn. Máš to Discord server? Jo. Ale není úplně v ideálním stavu. Jsem rád, že se ti to líbí, mám ještě mod a to si příště ukážu. Dobře. Pápa, pěkné sny všetkým. Aj vám, aj všetkým, přátelé. A nezapomeňte. Jak říkal starý japonský filozof, je důležité pro spokojenou mysl a duši usmívat se, nezlobit se, ale hlavně na nákup Mad Monku použít přesně ten odkaz, který je zde pod streamem. Tak. Každopádně. Dobře, sorry. Já už vlastně tady nebudu takhle bombardovat příští stream, jenom... Je to mím. Je to meme. Tak. Takže, mějte se krásně, doufám, že jste si stream užili. A že příště dorazíte. Joshi, zaostřením, prosím tě. Tak. To říkal někdo mega moudrej. Ano. Říkám. Starý japonský filozof. Jménem Shinaka. A no dobrý, mějte se krásně, užijte si zbytek večíru a v pátek se možná uvidíme, kdyby ne, tak mě přijďte odříznout, ale uvidíme se v pátek, jo? A v pátek už jsem si stáhl a nainstaloval tu hru, kterou jsme chtěli hrát minule a bohužel z nějakého důvodu, nikdo na tom nenese vinu a nikdo neměl žádný pochybení, jsme si ji nemohli zahrát a tak. Tak jo, díky za tím příště. Já děkuju. Mějte se krásně. A tak, za pátek točení. A zatím, já jsem ti odpověděl na to. Já jsem ti odpověděl, jestli chceš zatočíme, ale jako nevím, přišlo mi to zbytečně. Boom. Ne. Přesně, co jsem říkal. Takže, přátelé, víte co?
Víte co? Rozloučíme se hudebním skvostem. Ujte šetí noň, spozete se čici známe. Vyhrám to vodu, nabíráme. Mějte se, fanfárové. Vyhráme, cestu chcete, tak to máme, to nemáme, objímáme, šíku známe, šítrový, neporadí, neposloučí, ne. Stál krámek, mlešť, kulej, sej, pijem pán, nebo jste svoz, čirský, a bombóny, a sír, a plamíma. Mějte se, fanfárové. Čau, čau, čau.